dobrý My jsme si v redakci zpravodajství říkali, že by bylo dobré s vámi probrat dvě aktuální témata, a to je EET, co na to říkáte? ETC se jmenujou, ne? EET? <laughs> to nevím vůbec, co to je. Elektronická evidence tržeb. No, to mě se netýká, protože já mám tržby minimální a ty nestojí za to je evidovat. Ne, to téma je mi úplně cizí. A protikuřácký zákon? hajzlové šmejdi, všechny dohoroucích pekel, lotry, co, co se starají o naše zdraví, co se starají o svoje, je to teror, teror ztráta demokracie, zabít je dětky hnusný. Vy sám, co si přejete do nového roku 2017, ve kterém mimo jiné budete hostem u pokondru? Rozpad Evropské unie.